Hledáte útulný rodinný dům se skvělou dostupností na dálnici? Tak jeden tady pro vás mám. Rodinný dům se nachází na okraji Zalužan. Pár minut od nájezdu na dálnici D4, o dispozici 4+KK s podlahovou plochou 106 m2 a opravdu velkým pozemkem 1942 m2. Ten si opravdu zamilujete. Na pečlivě udržovaný pozemek budete mít výhled z terasy za domem, na kterou se dostanete přímo z obýváku. 3 oddělené pokoje zajišťují absolutní soukromí pro každého člena vaší rodiny. Rádi se budete setkávat u rodinné večeře v obýváku, kde atmosféru umocňuje krb, který je schopný vytopit klidně celý dům. Pro milovníky vlastního ovoce je v zadní části zahrady malý sad, kde najdete jabloně, třešně, višně, broskve a mnoho dalšího. O zalévání se bude starat voda z vlastního vrtu. Je toho tady dost, ale k vidění mnohem více, proto vás zvu na prohlídku.